Takže ahoj, zdravím vás opět všechny, kteří se na mě díváte a který zajímá akvaristika, strasti a slasti, jak se říká. Dneska jsem slíbil po 14 dnech, že udělám další videjko, a to takovou malou recenzi na Chihiros Doktor, který mi měl pomoct s boji nebo proti řase. Namontoval jsem to, dal jsem to tam. Mám to teď v akváriu zhruba 14 dní. Teď zrovna začal pracovat, jak vidíte, pouští bublinky, schoval jsem ho dozadu, tak, protože jak je v bílé barvě, tak aby to nebylo úplně vidět. Na tom černém pozadí to je opravdu hodně vidět, jak se dělají krásně bílé bublinky. Ale výsledek toho všeho. Ta montáž byla úplně jednoduchá, všechno šlo lehce navolit. Samozřejmě jsem počítal i s tím, že je potřeba odstranit příčinu toho, proč se mi dělá řasa. A proto bych chtěl strašně moc poděkovat lidem, kteří mě radí v komentářích a podporují, abych to prostě, abych neházel flintu do obilí a snažil se to nějakým způsobem vyřešit. Takže ještě jednou děkuji moc krát za rady. Dle rad jsem snížil osvětlení na 50%, protože nepoužívám CO2. Snížil jsem i hnojení o 50% a začaly se dostavovat výsledky. Když se podíváte, minule jsem dělal záběry tady na ty kytky, bylo tam hodně té zelené vláknité řasy, tak je vidět, že opravdu tam není skoro vůbec žádná, je to na ústupu. Samozřejmě není to ještě úplně dokonalý, ale je vidět, že těm kytkám se opravdu začíná dařit. Ten kořen je ještě stále zelený, nevím, třeba zelený i zůstane, tak je to taky nějaká příroda. Jo, takže vidíte, že kámen je čistý, je to daleko, daleko lepší. Nechci říkat, že vám to doporučuji, protože opravdu je potřeba odstranit příčinu. Já jsem se potřeboval nějak odpíchnout, takže jsem si udělal nějaký počáteční nastavení a teď to řeším nějakým způsobem dál, nevím, jestli správným směrem, ale vypadá to, že ano, takže mi to začíná dělat opravdu velkou radost. Tak jo, kdybyste se chtěli ohledně toho přístroje na něco zeptat, klidně neváhejte, kontaktujte mě, napište mě do komentářů. Kdo ještě nemáte u mě odběr, like, zvoneček mi pomůže k tomu, abych mohl dělat další tvorbu. Ještě jednou, krásný zbytek dne, mějte se krásně a ahoj.